dobré ráno, přátelé, co fousy, dobrý toulavej pes je opět na cestě. Zastavil jsem se na čerpací stanici MOL, kde dávám kávu a od Marcelky maminky jablíčko. A co nás čeká? Dneska bychom měli přespat na Slovensku v přírodním termálu Kalameny. Dál se pokusím přesunout se přes Maďarsko do Rumunska, kde bych měl navštívit vesnici, kde se narodil můj tatínek a kouknout na místní kostel. A dál se pokusíme přesunout až do Bulharska, kde je monument, takový lítající talíř, Budluža, nějak tak se to jmenuje. A tam přespím a to by měl být nejzazší bod, kam bych se měl dostat. A možná se dostaneme i dál, možná se tam ani nedostaneme. Sledujte, já vám budu dávat pravidelné zprávy. Tak zatím ahoj, měl bych dorazit kolem 17:30 na to Slovensko. Mějte hezký den. Toulavej pes je na Slovensku. Dobré ráno, přátelé. Tak, máme druhý den výletu a já jsem na tom termálním vřídle, kde jsem přijel včera pozdě večer, bylo 6:30, tím pádem už byla tma, nebylo co natrážet. A co jsme dělali včera? Včera jsme se sem přesouvali a natáčeli jsme příspěvky na sociální sítě pro mé přátelé. Dobré ráno. Pak jsme se otáčeli, obědvali jsme, zkoušeli jsme dělat žabky na rybníku a nakonec jsme dorazili na tohle místo. Je 8 hodin ráno, je tak 10 stupňů večer, když jsem šel spát, byly -3. A já vám teď ukážu, jak to tady vypadá. Když jsem sem přijel před 2 rokama, bylo tady parkoviště úplně prázdný. A jak vidíte, je to tady komerční záležitost. Hezký je, že tamhle to řídlo pomalinku dávají dohromady, ale jsme zvědaví, jak to bude dlouho vypadat, než opravdu sem přijedete a bude to tady brutálně komerční. Já jsem zaparkoval tady na kousku trávy, kde jsem přespal. A teď vám takhle ukážu to řídlo. Příjezdová cesta. Jsem chytil ještě dobrý místo v tom, že tu opravdu nejsou lidi. Jinak prej, když se to tady sejde, tak je tady hlava na hlavě. Takže tohle místo, Slovensko, kousek od Bešeňový, termální vřídlo Kalameny, si škrtáme ze svého seznamu jako místo, kde si užijeme samotu. Takže dneska najdu nějaký místo, kde budu úplně sám, aby jsme si užili samoty. Přátelé, já se teď dosnídám a
zabalím a vyrazíme další dobrodružství. Tak dobré ráno, přátelé, máme tady další den výletu, já opouštím Kalameny, který je úplně turistický a jedeme vstříc Maďarsko, jak jsem už říkal. Máme před sebou zhruba 800 km do vesničky v Rumunsku, kde se narodil můj tatínek a jdeme tam uložit kamen z vesnice, kde žil, kde jsem se narodil já. Jdeme hledat čerpací stanici a budeme se toulat po Slovensku a po Maďarsku. Dneska cíl určitě nedosáhneme, tak někde přespíme v Maďarsku. Jdeme na to, Je 8 stupňů, vylezlo to ze 3 a je 9 hodin a 4 minuty. Pokračujeme v putování po Slovensku, Maďarsku, Rumunsku a nakonec snad i Bulharsko. Valíme, přátelé, je tady ale nádherně. Přátelé, musím udělat jednu důležitou věc a to je pozdravit své nejmenší fanoušky. A to je Filipek a jeho sestřička z Pouští, ahoj. A malá Emma z Dobříše, ahoj. Nebojte se, budu pro vás točit nějaký zážitky. Pojedeme teď Slovensko, Maďarsko, Rumunsko a Bulharsko. Oh, se mi to otočilo. Nebojte, zážitky budou. Nádhernou slovenskou krajinou. Kopce dole jsou místní vesničky, dřevěný, tady nádherný. Když to tady budou samý zatáčky, tak se přesanu kochat a začnu si užívat tyhle dlouhý táhlý zatáčky. Oh. Zastavil jsem zhruba po 2 hodinách na takovém lesním parkovišti a dávám sváču. Takže Tatranka a čajíček, který jsem si udělal ráno. Jedu nádhernýma točivejma silnicema, mám zazenou 4, nějaký 3000 otáček a můžu dát tempomat, protože ty zatáčky nejsou vůbec zákezní. Jak vypadají na začátku, tak takový jsou. Takže kdybych dal tempomat a jenom se předkláněl zleva doprava, tak bych neudělal vůbec špatně. Ale toho se bojím. Takže pokračujeme dál, já jdu svačit a já vám ukážu, zkusím teď na navigaci, abyste aspoň trošičku viděli, jakýma zatáčkama jedu. Takže nevím, jestli to uvidíte, ale koukejte. Takovýmahle nádhernýma krouceným zatáčkama jedu. A myslím, že to bude další třeba hodinku a půl se budu furt kroutit. Tak přemáčkneme mod na Enduro. Jak víte, tady jsme posvačili, ale tady nahoře vlevo 500 metrů by něco mělo být. Tak se tam jdem podívat. No, jestli jsme to trošku... nepřecenili. No už je to. Oh, písek. Už po té trávě. Nepůjde, je moc úzký. Tak, dostaneme se tady na vrchol.
a uvidíme, co bude dál. Dolů, jo. To mi nechce. A ještě kousek. Já jsem myslel naivně, že vyjedu nahoru a musím najít teda místo na otočení. Prej 500 metrů. A? Tak nic, to je daleko, ale je tady nádherný výhled. Sami jste viděli, že dáme 500 metrů, tak pokračujeme na zpátek. Jdeme na asfalt. Zadní kolo jde do smyku trošku. Asfalt, tak jdem. Na navigaci vidím hranice s Maďarskem. 2, 1. Dobré ráno. Co fousí, dobrý, toulavej pes se opět hlásí. Přátelé, překročil jsem před 10 minutama hranice do Maďarska a jsem tady na nějakém záchytném parkovišti, kde oběd vám. Pojedu ještě tak 2 hodinky a začnu hledat spaní. Je nádherně, je 20 stupňů, já jsem zastavil už jen kvůli tomu, protože jsem byl oblečený na nějakých 5 stupňů, takže jsem se začal trošku potit. Takže já jdu na obědvat, ještě tady mám sekačku od Marcelky a pokračujeme dál dobrodružství. Sledujte, co bude dál. Tak, za chvilku budeme u cíle prvního hledání spaní. Mělo by to být nějaký veřejný koupaliště, což tady je, je to všechno oplocený, ale na konci prej snad by se dalo i přespat. Tak kouknem, čas dneska je 4:30, já jsem vybral co nejbližší místo, abych si usušil stán, tak držte palce, aby to bylo k tomu, no. Takový, tady dole je takový plácek. Čum na cestu. Kdybychom se tam přes něj dostali tady, tak by se tady dalo i přespat. Tak zkusíme. No, nevypadá to špatně. Co myslíte? Tak tam, anebo tady. No, uvidíme. Zkusíme tady, pak bychom to mohli zkusit tamhle. Tady je to takový na očích. Tady je plác, koš. Zkusíme tam dole. A my jsme byli víc skrytí. Vypadá dobře, Adámku, tady to vypadá dobře. No, jak bychom to mohli dát. Tak uvidíme. A je to tu, a je to tu. Toulavej pes zakempil. Našel jsem úplně bombastický místo u takovýhleho nádherného jezera, čistěnkýho, takže večer bude koupačka a umyju se, to je jasný. Za mnou suším všechny věci, protože přece jenom ranní rosa je neúprosná a všude bylo mokro. Já jsem zhruba 200 km od rumunských hranic, kde navštívíme, zítra se nám snad povede vesnička mýho tatínka a já si jdu užít bombastický večer.
Den byl nádherný, nádherný. Navigace vybrala úplně brutální zatáčky. Furt nahoru, dolů. Myslím, že tak 2-3 hodinky jsem v těch zatáčkách byl a maximálně si to užíval. Pak jsem trošku odbočil, chtěl jsem se podívat na nějakou zříceninu nějakého kláštera, hradu nebo něco takového, takže jsem jel do Šotoliny zhruba 500 metrů. Zjistil jsem, že to je horší a horší, tak jsem to vzdál a vrátil jsem se naspátek na asfalt. Další poznatek mám, benzín tu stojí nějakých 39,77 a na Molce jsem nesehnal cigarety. Na Molce neprodávají cigarety vůbec, nemají to tam nikde vystavený, nikde tam nejsou žádný šteláře, kam by ty cigarety dali. Uvidím, zkusím zítra jinou, anebo zajdu prostě do nějakého kopu nebo do jiného supermarketu, který je tady mrak. Přátelé, já si vás přiblížím. Já jdu dělat věci, které musím, než zaleze sluníčko. Podle navigace má zalézt sluníčko v 6 hodin. Takže do té doby musím mít všechno připravené. Jdu vařit večeři, jdu si dát ještě zbytek vajna, co jsem měl ze včerejška, a uvařím si čaj s rumem. Mějte hezký den, mějte hezký večer a pokračujeme dál v dobrodružství. Ahoj, co fousy, dobrý? Přátelé, musím udělat jednu důležitou věc, a to je pozdravit své